Ahoj ženy. Tématem tohoto videa je práce se stresem. Stres je totiž zabiják číslo 1 a to nejenom vlasů. Je proto důležité se mu opravdu věnovat a je to celý jeden pilíř programů, které pro vás mám. V tomhle kratičkém videu bych vám chtěla dát 3 tipy na to, jak se stresem pracovat, aby vás neomezoval ve vašem každodenním životě a nezasahoval do všech oblastí vašeho zdraví, ať už psychického nebo fyzického. Doporučení číslo 1 je být konzistentní. Stres je něco, s čím opravdu potřebujeme pracovat denně. Nestačí se jim zabývat jenom v momentě, kdy máme pocit, že se na nás všechno valí a už víc neuneseme. To je pozdě na to začít. Takže začněte právě teď, začněte dneska, berte toto video jako výzvu k akci a vyzkoušejte nějaké techniky práce se stresem a začněte hned teď. Tip číslo 2 je práce s dechem. Dech je totiž úžasný nástroj, který uvolňuje naše tělo na fyzické i mentální úrovni a pomáhá nám přetnout proud myšlenek, které se na sebe spirálovitě navazují a vedou do hrozivých scénářů. Mám pro vás teďka 2 absolutně úplně jednoduché techniky, které můžete využít ve svém každodenním životě. Nezaberou vám mnoho času, ale jsou opravdu efektivní pro to, abyste je mohli využívat k tomu uvolnit se přímo v ten moment, kdy to zrovna nejvíc potřebujete. První technika je, že se nadechujete na kratší čas, než vydechujete. Dáte si 7 nádechů do břicha, kdy nadechujete na 4 doby, počítáte si v hlavě do 4 a vydechujete na 7 dob, počítáte si v hlavě do 7. Tak, aby váš výdech byl delší než nádech a tady tahle nerovnováha v nádechu a výdechu vede vaše tělo i mozek k uklidnění. Druhá technika je takzvaný box breathing. Spočívá to v tom, že na stejnou dobu nadechujete, držíte dech v zádrži, vydechujete a držíte dech v zádrži. Takže počítáte do 4 a nadechujete se. Počítáte do 4 a držíte v nádechu zadržený dech. Počítáte do 4 a vydechujete. A počítáte do 4 a máte zádrž ve výdechu. A takhle to zopakujete třeba 5krát a tím přetnete opět ten řetězec myšlenek, uvolníte se na mentální a fyzické úrovni. Třetí doporučení, které pro vás mám, je nezlehčovat vaše pocity. Je totiž strašně jednoduché odkázat se na to, že já mám jenom moc stresu. Je toho na mě prostě moc. Protože stres je něco, co máme často v podvědomí jako něco, s čím nemůžeme nic dělat. Moje práce nebude mít stresující. Moje škola nebude mít stresující. Takže se s tím musím smířit a prostě to jenom přežít. Nicméně často my za stres schováváme pocity smutku, pocity nenaplnění, frustrace, často trauma. A abychom se nemuseli postavit do té zranitelnosti a přiznat, že se necítíme dobře, tak to zlehčujeme, že je to jenom stres. Nicméně tady tyto emoce a stavy potom vedou k velmi velkým potížím s vlasy a samozřejmě nejenom s nimi. Ovlivňují celé naše mentální i fyzické zdraví. A je důležité s nimi pracovat vědomě. A to můžeme dělat jenom v momentě, kdy si je připustíme. Věřím, že pro vás toto video bylo přínosné, i když není tak optimistické jako některá předchozí. Ale je opravdu důležité se věnovat i těmto tématům, protože ve stresu nemůžeme mít krásné, bohaté, husté, zdravé vlasy. Mějte se krásně a těším se na vás zase příště u dalšího videa. Ahoj!